Já se úplně na začátek zeptám, jestli mě někdo vidí a slyší. Pokud ano, můžete to napsat prosím do chatu. Super. Tak děkuju moc. Já jenom, abych vám vysvětlila, proč občas nebudu koukat do kamery, tak když se budu dívat doprava, tak znamená, já koukám do prezentace, když koukám doleva, tak se dívám na Tomáše, Marka, jestli všechno technicky funguje v pořádku a případně aby vám otevřel třeba nějakou otázku, protože mám pár nachystaných. Tak abych nezačínala úplně takhle nezdvořile, někteří z vás mě možná neznají. Moje jméno je Hanka Tulinská a působím hlavně na Kisku v edtechové profilaci, což znamená, že se věnuju hlavně technologiím ve vzdělávání, abych úplně nezaplácla sebou nějak moc času, kterého budeme mít tady v tom webináři trošičku méně, že jsme se dostali do skluzu, tak vás spíš odkážu na své portfolio hanatulinska.wordpress.com, kde se můžete případně dozvědět více věcí, kterýma se zabývám, jak na Kisku nebo třeba ještě na dalším pracovišti univerzity. Tak. Referenční služby si můžeme představit asi nějakými dvěma způsoby, nebo kdybychom se bavili vlastně o tom posunu nebo nějaké inovaci, kterou můžeme dělat, tak ta nějaká typická definice by byla asi, že referenční knihovník takového možná, jakým jste buď na praxi, nebo pokud někdo z vás pracuje v knihovně, tak je to člověk, který se snaží identifikovat nějakou informační potřebu člověka nebo pomoci člověku ji identifikovat a vlastně vyřešit poskytnutím nějaké reference. To je pravděpodobně nějaký typický příklad, který znáte. Jiná varianta by mohla být vlastně nějak podpořená technologiemi nebo vůbec změnou koncepcí knihoven, která směřuje třeba více k vzdělávacímu prostředí, což už je něco, což už dneska určitě padlo. Což znamená vlastně identifikace nějakého možného rozvoje informační gramotnosti a kompetence k učení toho člověka, který za váma přichází, a poskytnutí vlastně příležitosti k učení, což znamená nejenom té reference, ale možnost naučit se vlastně pracovat s tím, s čím ten člověk měl problém, a také poskytnout jako knihovník nějakou zpětnou vazbu v tom procesu učení. Poskytování zpětné vazby je vlastně jedna z nejcennějších věcí na vzdělávání. O tom si řekneme později. Teď bych položila jen tak první otázku pro orientaci, tak poprosím Toma, která vlastně z těch typů referenčních služeb je pro vás ta klasická, abych třeba nezjistila, že vám budu vykládat o něčem, co už dávno znáte nebo co využíváte. Tak. A já teď vlastně nevidím odpovědi, tak já se zkusím na to mrknout tady, pardon. Aha. Takže pro většinu z vás je typické vlastně to, ta první možnost, což znamená 11 odpovědí, teď vidím klasické referenční služby, ale někteří z vás už ty pokročilé. Tak to je paráda. Tak bude skvělé, když případně budete doplňovat v chatu něco, co už vlastně znáte nebo děláte. Přehoupneme se dál. Tím, že máme asi jenom 15 nebo 20 minut, tak nemůžeme jít úplně do hluboké diskuze, ale zkusíme se pobavit jenom o takových pěti krocích, jak se dá vlastně k těm proměněným referenčním službám třeba dojít nebo říct si, co k ním vlastně potřebujeme. A potřebujeme k ním znalost nějakých rámců informační gramotnosti a snad i konceptu osobního vzdělávacího prostředí. Protože pokud za váma přichází zejména student, tak to je pro něj poměrně zásadní otázka. A potom potřebujeme schopnost ptát se a doptávat se, schopnost vytvořit zadání úkolu a nějakou dohodu o jeho splnění. Protože pro studenty asi není to typické, že jim úkol nezadává vyučující nebo učitel. A dál to může být ovládání nějakých online nástrojů, protože nemusíme
dělat všechno osobně a může nám technologie ušetřit spoustu práce. A do pětice to může být schopnost právě schopnost poskytnout zpětnou vazbu online, neboli tutorovat. Tak, když si vezmeme ty jednotlivé kroky postupně, tak já nevím, jestli jsou vám známé nějaké, nebo předpokládám, že nějaké rámci informační gramotnosti jsou vám známé, ale nevím, jestli to jsou zrovna ty stejné. Ty, které bych vám určitě doporučila pro to, o čem se dneska bavíme, tak to jsou rámce 2. Zkusíme teď se přesunout na internet, aby jsme se podívali na ten jeden. Tak, doufám, že teď všichni vidíte rámec. To mě vidí všichni rámec, náš, super. Tak prvním rámcem, který bych vám doporučila, je rámec informační gramotnosti, který je vlastně přetvořený právě do kontextu učení. Jsou to, podle mě, je to rámec spojený s informační gramotností a kompetencí k učení, který vlastně dělá ALA, kterou určitě znáte, je to vlastně jedna z jejich divizí. Ten rámec je docela nový a samozřejmě nemáme úplně moc času na to, abychom ho podrobně prostudovávali, takže vás spíš jenom tak nalákám. A můžete si potom třeba sami vytisknout, jsou to takové dvě stránky plné nějakých kompetencí. A vlastně pro vás potom je potřebné, abyste ty jednotlivé oblasti znali. Pravděpodobně jako studenti tohoto oboru budete silnější v těch věcech, které se více týkají informační gramotnosti, což znamená něco někde vyhledat a možná si budete více potřeba doplnit ty kompetence k učení. Což znamená třeba to, že i studenti v dnešní době potřebují umět dát někomu zpětnou vazbu nebo lépe prezentovat své výstupy z učení nebo si sami nadefinovat nějaké vzdělávací cíle, protože nemohou se spoléhat na to, že všechny úkoly jim vlastně zadá učitel. A to je něco, co tady je vlastně dohromady. A bylo by báječné, kdyby jste si to právě vy osvojili a mohli jste s tím těm studentům pomoci. A ten rámec je aktuálně teda v angličtině, ale pokud vám to není úplně sympatické a počkáte třeba 2 měsíce, tak doufám, že konečně vydám jeho překlad i s nějakým komentářem. A tak uvidíme. Vrátím se do prezentace. Tak, druhý rámec, ten předpokládám, bude známější, protože je starší. Jakkoliv prošel inovací. Teď nevím, jak je to dávno, což je teda trochu studie, to nepamatuju, ale je to tak a to je ten nejznámější ALI rámec informační gramotnosti pro vyšší stupně vzdělávání. Tak možná bych se teď zeptala, které z těch dvou rámců znáte. Abych vám zase neříkala něco, nebo abych si vůbec udělala představu, jak na tom jste. Jestli znáte hlavně ALU, nebo znáte třeba oba, nebo znáte třeba jenom ten první a ALU ne. A budu se tady tak divně doleva koukat na výsledky, protože je nemám u sebe. Takže já vidím aktuálně. Tak myslím, že to už je to? Jo? Takže dva z vás znají ten rámec, který je spojený s učením a šest z vás zná ALU. No, tak to je samozřejmě parádní. To, na co bych vás mohla ještě odkázat, nebo to, s čím můžete vlastně dál pracovat, i když si jako osvojíte ty rámce, protože tam jsou pokryté hlavně kompetence, že jo? Tam je odkaz na to, co vlastně ten člověk může umět, ale už je tam méně třeba někdy ten obsah, ten, se kterým můžete pracovat. To, o co si určitě můžete dál opřít, jako knihovník, jsou nějaké otevřené vzdělávací zdroje, které ty oblasti pokrývají. Tady si trošku udělám reklamu, protože tím, co vám může být užitečné, třeba naše KPIčko,
staré nebo nové, staronové, kurz práce s informacemi, který aktuálně hodně z ALI vychází a zároveň nějakým specifickým způsobem interpretuje. Takže když vy jako knihovník se budete bavit s nějakým studentem o nějaké oblasti, tak hned můžete vlastně sáhnout po nějaké stránce a ukázat mu ji. Na to se pak můžete mrknout sami. Předpokládám, že se k vám prezentace dostanou. Tom kýve, že se k vám dostanou, tak to je výborné. Tak, takže to jsou rámce, dílčí kompetence, které ti studenti potřebují a potom je tady něco, čemu se říká osobní vzdělávací prostředí. Můžu se prosím hned na začátek zeptat a Toma poprosit o položení otázky osobní vzdělávací prostředí PLE. Jestli jste o tom někdy slyšeli, třeba jenom, že to vůbec existuje, protože se přiznám, že nemám moc představu o tom, jak vám to může být známé. Je to tomu třetí otázka, PLE. Setkali jste se? Jo, dobře. Takže jo, jenom můžete prosím napsat do chatu ano, pokud jste někdy slyšeli o něčem, jako je osobní vzdělávací prostředí. Aha, dobře. Děkuju moc. Tak to máme tak půl na půl, se mi zdá, že to ne. Tak, osobní vzdělávací prostředí si můžeme představit jako procesy, vlastně procesy realizované prostřednictvím technologií a procesy jsou dané nějakým vybraným modelem práce s informacemi nebo právě spojeným s učením. Tak já tady otevřu jeden takový obrázek, který mapuje osobní vzdělávací prostředí jednoho člověka. A tady už vidíme vlastně, jak jsou ty věci dohromady. Tady jsou nějaké části práce s informacemi. To může být různé, jako curate, může být nahrazeno nějakým vyhledáváním, potom je sdílení. A ty nástroje, které se v takových fázích typicky používají. A zase to, co je pro vás důležité, je, že ve chvíli, kdy to prostředí ten student neudržuje, tak mu pravděpodobně začne se vytvářet nějaký problém třeba studijní, jo? Což určitě potom už byste se zorientovali, což znamená, že nemám dobrý systém a technologie na ukládání zdrojů. Tady je to, co je to tady teď úplně, poznám ty značky, to je v podstatě jedno, tak se mi generuje nějaký problém třeba klidně při psaní seminárek, že? Protože se nemám k čemu vrátit, protože jsem si to jakoby technicky nezajistil. Jo? Nebo odmítám sdílet své věci, to ale znamená, že třeba nedostávám zpětnou vazbu a zase si generuju nějaký problém v učení, protože tu zpětnou vazbu pro ten posun zkrátka potřebuju. Tak, já teď vím, že to je trochu z rychlíku, ale poskočím dál. Takže když máte tady ty koncepty v hlavě a přijde za váma ten student, jo, tak je důležité, aby jsme uměli jako naslouchat, protože typicky ten člověk nepřijde s tím, že má jasně pojmenované to, co mu ten problém dělá, ale vy se musíte vyslechnout, umět se doptat, ověřit si, jestli jste ten jeho problém nebo nedostatek vlastně dobře identifikovali a pomoct mu s tím řešením. A těch otázek může být milion, já jsem tady napsal 10 příkladů, jo? Takže vy posloucháte toho člověka a nějakým způsobem se doptáváte, a to nejen na to, co zrovna potřebuje najít v knihovně, ale právě i na to, z čeho může pramenit nějaký problém, o kterém se vám zmínilo. Takže zkuste si teď představit, že já jsem ten student, který za vámi přichází a říkám vám třeba, no, tak dostal jsem ve druháku a dostal jsem od vyučující zadáno napsat seminárku a přečetla jsem prostě nějakých jako 10 článků, které jsem někde našla a po tom čtení 10 článků jako mám pocit, že nevím vůbec nic. Jo, teď poprosím Toma, aby zapnul otázku a zkuste vybrat jednu z těch otázek, kterou byste mi položili.
Jo, zase v tom nehledejte úplně něco šíleného, protože dneska to máme takové jako cvičné. Jo, zkuste si prostě tipnout. Jo, říkám vám, že mám prostě, přečetla jsem těch věcí jako 10, ale furt mám pocit, že mám v hlavě jako prázdno. Nebo možná úplný guláš, je to to stejné pro mě. Tak, většina z... No, teda, to je dost vyrovnané. Já bych to řekla takhle, žádná z těch odpovědí teď není úplně špatně, to bylo takový chyták asi ode mě. Ale na začátku bych volila odpověď první, a to je otázka, co děláte, když čtete text. Protože když za váma přichází prvák nebo druhák, tak se vám může stát, tak se může stát, že ten člověk vlastně vůbec se nenaučil, neudělal si návyk třeba, jo, děkuju Tome, já si to přečtu tady. Neudělal si návyk třeba anotování textu při tom čtení, což znamená, že potom, když přečte 5-10 článků najednou, tak je logické, že z toho nemá nic, protože v té hlavě se to slije. Takže to je taková úvodní otázka, kterou byste pak klidně dále nebo při nějakém dalším setkání mohli rozvíjet otázkou, jaké kreativní techniky znáte, i otázkou pokročilejší, třeba až ve třeťáka, pokud by to bylo, nebo magisterského studenta, jak vytváří přehled literatury, protože to je přehledová studie trošku pokročilejší formát. Ale parádní, jo? Takhle by to bylo nějaký vývoj těch otázek, kterýma vy se vlastně doptáváte na nějakou jeho potíž, kterou jsem nepojmenoval. Super. Tak. To, co byste mohli udělat, je zkusit mu prostě najít další literaturu, anebo můžete zkusit po identifikaci toho problému pomocí těch otázek zadat úkol. Lidně, i když to není v rámci žádného předmětu, ale pokud nastavíte tu službu tímto způsobem, tak klidně můžete něco jednoduchého spolu vytvořit. To znamená, že musíte vědět, jak ten úkol dobře sestavit, protože ne každým úkolem se člověk učí. A to, co vám může pomoct, je třeba i kolo pedagogiky, které na pohled možná vypadá trochu šíleně a zmatečně, ale po chvíli se zorientujete. Ono vlastně staví na Bloomově taxonomii kognitivních cílů. Ty jsou tady. Ty chceme, aby si člověk něco zapamatoval, nebo aby něco měl aplikovat, analyzovat, hodnotit nebo vytvořit. To, co se říká, že nejcennější, je ta tvorba, protože jenom pamatováním, že to je to kritizované memorování, takže vy klidně můžete skočit třeba do této oblasti. A to, v čem to kolo pomáhá, hlavně pokud třeba nejste úplně kovaní v téhle oblasti, tak je to, že vám tady napovídá, jak formulovat nějaký úkol nebo jeho zadání. A navíc tady třeba ještě říká, jaká technologie se k tomu dá použít. Jo? Takže když se tady podíváte, tak je tady třeba vytvořte, naplánujte, udělejte, vymyslete, navrhněte, zdůvodněte. Jo, a na tomhle vlastně postavíte ten zbytek toho zadání. To, co je ještě důležité, v tom, potom určitě se na to můžete podívat sami, jo, jmenuje se to kolo i pedagogiky. Tohle určitě nestačí, to je jenom nakousnutí, to je jasné. To, co je důležité, je, abyste to udělali nějak společně na míru. Pokud někomu prostě něco uděláte jenom tak, tak si myslím, že ta šance na to, že to ten člověk bude chtít dělat, je mnohem menší, než když toho člověka třeba do toho vtáhnete. Myslíte, že by vám to mohlo pomoct? Můžeme se domluvit spolu třeba na tomhle a na tomhle, jo, vtahovat toho studenta do toho plnění, aby si uvědomil, že to je pro něj, ne, že to nedělá vlastně pro vás ten úkol. Ale to vlastně a pak je ta otázka, proč třeba by měl chtít ten student plnit něco, za co nemá kredity nebo něco takového. A ta první věc je to uvědomění, že se neučí pro vás, ale pro sebe. A že mu to pomůže. A to, co ještě může pomoct nějaké motivaci nebo sebeřízení, něco, čemu se říká smlouva o učení nebo learning contracts v angličtině, když to budete hledat. Což znamená, že si vytisknete papír nebo budete mít nachystaný. Ano, tenhle je zrovna škaredý, omlouvám se, protože jsem dneska hezčí nenašla.
Je to v angličtině. Learning contracts. Používá se to prostě desetiletí vzdělávání, ale úplně ne v našem prostředí. A tady se vlastně napíše, co ten člověk potřebuje, on si to klidně může napsat sám, jaký je cíl, co má udělat. A podstatné je, že se tady oba podepíšete. A má to docela dobrý psychologický efekt, protože vy se podepisujete pod to, že něco dodržíte. A pak se trochu víc snažíte. A pokud to není úplně velký úkol a je dobře zadaný, tak prostě tu šanci na to, že on to splní, zvyšujete. Tak. Musím poskočit dál. A to od zadaného úkolu nějaké domluvy, která musí být i nějak časově ohraničená, třeba do 2 týdnů. Typicky méně může mít kolizi, menší časový prostor může způsobit nějakou kolizi s jinými úkoly a větší zase nějaké zapomenutí nebo tak. Takže časové ohraničení s tím, že on musí se dozvědět, kam vám to má vložit. Že jo? Pokud by ten člověk byl jeden za rok pro vás, tak vám to určitě může poslat mailem. Pokud jich bude víc, tak už by se vám hodil nějaký lepší nástroj. Super by bylo, kdyby knihovníci, tak jako třeba v jiných zemích, by si udělali návyk vytvářet si portfolio, na které mají třeba napsané, jakým způsobem tohleto vzdělávání v knihovně pro ně samotné funguje. Což znamená, pokud u mě děláte nějaký jednotlivý úkol, odevzdejte mi ho do Google Classroom. Jo, to je jedna z možností, co ta instituce zrovna může používat, nebo Microsoft Teams, nebo nějaké kolaborativní nástroje, cokoliv takového, aby ten student se snadno dozvěděl, co má udělat, kam to má odevzdat, aby se to nemuseli třeba každému opakovat. Takže ovládnout něco takového, aby to bylo prostě pro toho studenta co nejsnažší. Ve chvíli, kdy bude nějaké superkomplikované přihlašování, zase bariéra, jo? Ideálně co používat ta instituce, nebo je na 2 kliknutí přes přihlášení třeba s Gmailem. Jo. Tak, tady jsem chtěla ještě trošku mluvit o vzájemném hodnocení, ale vzhledem času se mluvám a přeskočím. Dostanu se k tutorování, ke zpětné vazbě. Jak jsem na začátku říkala, to je jedna z těch nejcennějších věcí na tom. Takže pokud tomu studentovi zadáte ten úkol, tak on ještě se potřebuje dozvědět, nebo bavili jste se o tom, jak na tom byl a potřebuje vědět, jak je na tom teď. Jo, a o tom by potřeboval od vás tu referenci. Tady je zase důležité pozastavení o změně nějakého chápání, co to je zpětná vazba. Zase je to vázané na nějaké prostředí a liší se pedagogická zpětná vazba prostě v Česku a třeba v Americe. Ty zvyklosti můžou být úplně jiné. Nicméně, co třeba teď z literatury a z výzkumu, které jsem četla v poslední době, vyplývá, je tak, že taková ta klasická zpětná vazba, jako máme někdy tu hnídopišskou, to poukázování na chybu, tak je vlastně ta nejméně kvalitní a ten člověk se, jako samozřejmě se něco doví, ale ta hodnota vlastně není tak vysoká, jak si myslíme, když říkáme, musíme někoho upozornit na to, co udělal blbě. No a úplně to tak není, protože zároveň, pokud jenom upozorňujeme na chybu, tak neukazujeme na to, v čem je ten člověk dobrý, on to neví, nemusí opakovat vlastně ani to dobré chování a navíc je demotivovaný, jo. Takže mnohem lepší je zpětná vazba, která třeba začíná ukázkou toho, v čem je kvalita práce. Většinou každá práce je aspoň k něčem dobrá, co se dá vyzdvihnout. A potom, v čem je vlastně ještě možnost se posouvat. Tak, teď bych poprosila Toma o tutorování otázku. Zkuste se podívat na ty dvě a říct, co vám osobně sympatičtější. Potkala jsem už i lidi, kteří mají rádi velice ostrou zpětnou vazbu, tak pochopím, když si vyberete. Ale když jenom třeba si srovnáte ty dvě zpětné vazby, které teď vidíte, tak co vám přijde příjemnější, zajímavější, cokoliv. Tak jo, tak moc děkuju za ty odpovědi. A vlastně tady z toho příkladu se můžete trochu inspirovat, že bylo vyzdvihnuto něco pozitivního a potom vlastně na to, co jsem si říkala, že by se dalo třeba zlepšit, to se netýká vás, to bylo úplně jako
Příklad samozřejmě jenom ilustrační, který se týkal toho setkání, že jste krásně odpovídali na všechny otázky. A vlastně využila jsem ten případný potenciál pro zlepšení, nebo postavila jsem ho jako otázky. Protože i třeba někdy nevím, jako člověk, který dává zpětnou vazbu, jestli je vůbec to, co já si myslím, pravda. Já jsem se toho člověka zeptat. Co když v tom bylo něco? Co když jste mě špatně slyšeli na tom webináři a proto jste se třeba potom neptali? Jo, tam může být ještě další proměnné. A vlastně tam není konflikt, když se podíváte do té druhé zpětné vazby. Jo, není to, nestavím nás jako v komunikaci proti sobě. O tom, jak tu zpětnou vazbu formulovat, se toho můžete relativně dost přečíst, už podle mě nevím, jak v češtině, ale v angličtině určitě. Tak úplně v rychlosti skočím na nějaké shrnutí. Kdybyste se chtěli stát vlastně referenčním knihovníkem, který poskytuje tu službu nějakým podobným způsobem, hodilo by se vám portfolio, což znamená buď vlastní blog, anebo profil na stránkách vaší knihovny, nebo tam, kde děláte praxi, povědomí o aktuálních rámcích informační gramotnosti a nástrojích osobního vzdělávacího prostředí, ukázat tu nabídku těch služeb pro vaši cílovou skupinu, protože to samozřejmě nebudou vědět, nejsou na to zvyklí ti uživatelé knihovně, vytvářet si postupně vlastní databázi otázek a typických problémů, se kterými ti studenti za vámi chodí, protože se budou v některých opakovat a vy to na základě toho vlastně můžete zdokonalovat tu službu a usnadňovat si práci určitě taky. A potom taky databázi úkolů a zdrojů, které jim můžete pro to plnění a pro ten posun nabídnout. No a nakonec nějaký systém pro tutorování, na který si zvyknete, bude vám příjemný i těm uživatelům, to může být Google Classroom nebo zase prostě Microsoft, záleží podle toho, co používáte, a nějaký způsob, jak dávat zpětnou vazbu, ze které můžou ti studenti těžit. Tak, dostali jsme se na úplný konec, bylo to strašně rychle. Byste se něco chtěli doptat, tak mi určitě napište mail. Teď bych dala prostor možná úplně pro jednu rychlou otázku, kdybyste někdo chtěli, tak ji tam určitě napište. Nějaká je? Já si tady mám otevřít. To mi tady radí. Tak, já přestávám sdílet. Aha, děkuji. Tak já přestávám sdílet s váma tu prezentaci. A když tak jsem tady ještě minutku na případnou otázku v chatu. KPI se vám líbí. Tak to je parádní, to mám radost, že to nebylo na zmar. Do toho chatu klidně můžete napsat zpětnou vazbu, to jsem si chtěla říct děkuju, protože nevím, jestli to nebylo moc takové rychlé nebo průletové. Je, tak jo. Tak já vám taky moc děkuju a určitě nabídka s nějakou otázkou na mail je myšlená vážně, takže buď na mailu, nebo třeba v nějakém jiném setkání se budu moc těšit. Tak jo, tak se mějte hezky, nashledanou.